Každou neděli startoval automobil z páté ruky a vyvezl 7 dětí a manželku na okraj lesa, pořídil několik fotografií 6x9, každého zvlášť a všech dohromady a muže se 4 hlavami a dětem neopomněl po každé připomenout. Nesmíte chodit za strýčkem, je to anarchista, to pro nás není dobré, když teď musíme prodat rádio a čekat, kdy za zvuku poplašňáku budeme utíkat, každý sranečkem, pryč, do bezpečí, anebo do...